našindována co? Jako na jako nadraky a jdu. Tak tady budou. A uvidíte, horem! Už se koní k zemi. No počkej, ty nám děláš doby, sám jen. Ty nám děláš ostudu. A to jste teď proměnili. Pozorujeme drachy, jak krásně létají. Bude soutěž o nejlépe létajícího a o nejhezčího dracha. Vstupenky na párek, které jste dostali, budete moct potřebit asi za 10 minut, protože párky už se připravují. Takže děti, které se tu nebudou nahlásit, přijďte. Taky bude těžké čekat, že jo? A my to chci tak nevědět.
Prosím všechny o pozornost, žádám všechny účastníky, aby se shromáždili v blízkosti našeho stanoviště. Budeme vyhlašovat vítěze. Pan Míša Stránská. Dneska má Libon a Maníček se zaposlí. Na druhém místě Lucka Paterová. Luzka dostává diplom na paníček. A na třetím místě Matěj Ouský. Matěj dostává diplom na paníček. Další hlavní soutěž byla soutěž o nejhezčího draka. Tady první místo získal Martin Bruclík. Martinek získává diplom, balíček. A na druhé místo vládne Kristýnku Trojanovou. Tak i Kristýnka dostane diplom a balíček. A na třetí místo Kuba Krečmar. Kubo, jmenuji se Krečmar nebo Krečmar? Krečmar. No tak to špatně. Tak to máte špatně. Tak tam uděláme A. Udělaj z toho A, jo. Správně jsme to napsali mi na začátku. Takže se omlouváme. Dále ještě vyhodnotíme draka, kterého si děti nebo někdo vyrobili doma. Takže tři ceny za domácí výrobu draka. Nikolka Smutná, Petr Čada a Honzík Rojdoš. Tak Honzíku, pojď za náma. Honzí, co je to? Honzíku, jsem. Jo? Já jsem Petr Čada. Čada? Aha. Takže Čada, takže Vygrat, Vygrát Jozo sám. Tady máš, tak. A ještě kdo? Tady, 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 tady. Jo, tak tady máš. Ty to taky dělal sám. A tady budou tyhle tady. Tady máš čokoládku. Tak. No a teď je no, teď že zavoláme všechny ostatní, všechny, kteří se účastnili a dostanou účastnický diplom a čokoládku, tak si. Slyší na čokoládku. To je správný. Ještě jednou Martin Bruclík. Mariánka Čadová a Petr Čada. Čarový. Taky jde ukázat. Zuzánka Kaclová. Renatka Petráčková. Pančo. Tereska Nešnerová. Péťa Petráček. Pozdá za váma, víc, tak to za. Deniska Šmejkalová. Peňo. A Matěj Trs. Kačka Hošková. Honzík Holek. Máme Honzíka, Marius. Už jsem z toho čekání. Tak, děkujeme. Ne, jsme museli jít.
Robin Hitler a Ondra Hitler. Kára Ouský. Kára. A Matěj Ouský. Sejdeme třeba ještě na větší počtu a můžete opět sledovat létání modelů. Máš aspoň